Protože věděl, že jenom problémy. A ty neznáš tvůj co dělám? Neznám, ale znám takový typy. Jaký typy? Jak to se mluví, co si o sobě myslíš? Takový typy. Vidíš jako černýho a co jako? Co jako když černý má nějaký problém? A vidím problémy. Ty víš problémy? Myslím si, že hlavní omezení, které Romy omezuje v úspěšném uplatnění se na trhu práce je diskriminace, vzdělání a chudoba. Protože diskriminace v tom, že Romové v naší zemi mají opravdu těžké podmínky, aby získali zaměstnání, vzdělání proto, protože ještě do dnešní doby, už z komunistické éry ve školství, probíhá segregace romských dětí a přitom vznikají speciální třídy a školy, tímto produkují generace Romů bez vzdělání, a které se těžce uplatňují na trhu práce a chudoba je potom důsledkem toho všeho. Potom, když vlastně chudoba, tak romský rodiče nemůžou dát své děti prostě potom třeba na učňák, když je dají na kuchařku, tak prostě nemají na zaplacení nožů. To stojí taky, stojí dneska škola, prostě stojí peníze a oni na to potom nemají třeba, tak proto potom ty děti skončí bez vzdělání a mají třeba to základní. Já vím, že mám vstát, ty vole. Takže už je to zabraný. Dobrý. Tak jo, děkuji, nashledanou. No, dobrý den, tady Martin Horvát. Ale já bych se chtěl zeptat ohledně práce, kterou nabízíte na inzerci tady v novinách. Jo, takže už to je všechno zabraný. Dobrý, díky, nashledanou. No, nájem mi budeš platit ty, ne? Ty vole. Dobrý den, Martin Horvát, telefon. Já jsem se chtěl zeptat ohledně výběrového řízení k vám do firmy. Jo. Jo, no jsem na proce... Jo, tak to ne. Tak jo. Tak jo. Jsem zvědavý, co jsem chtěl zaplatit ten nájem teda.
Dobrý den, Martin Horvát. Já volám tady ohledně práce, kterou nabízíte na inzerci. Mohl bych ještě dneska? Jo. Prác, Josef. Jo. No, já se jmenuji Martin Horvát. Jo, mám hledat pana Ráce, dobře. Ve dvě. Tak jo, děkuji, nashledanou. Jo, děkuji, nashledanou. Ty mi zaplatíš nájem? Ty vole, musíš dělat. Ty mi zaplatíš nájem, tak mě půjdu nikam, ale ne fakt, jako. Vyvrací z toho, ale ti to dá. Jak tomu můžu chodit, ty vole? Co? Jak tomu můžu chodit? Dávě, že ne. Jsem... No. Tak to by stačí... Hodně cvičit, víš co? To by stačí ruce k tomu, aby se zmínil prostě. No. A já se novým rovář nic, já mám akorát, vole, blbý papír, vole, ze školy a to se... A i s tím mi odpustím. Tak já ti dám to. Dáme to modrý autě, je pěkný rádi, jo. Ne pro něj, jo. Když se mi to za půl roku nebo na povedení do školy, tak snad. No, do práce. Ne, za. Bože, on nadšel. Ty vole, poslouchám. Ty já mu dám rozumět, že on má je blázen, co on má v té hlavě. A však zaplatíš, pijáme. Udělám jednu akcičku, dvě akcičku. No máš? No, máte si pokutat. Já radši zkusím od hodiny ten pohovor. Ale počkej, pár, vidíš, pak dám vědět. Pár. To je nejlepší nešel v Evropě. Ty děláš, to je ty píči, ne, ty děláš, ty děláš. Come on! Jump. Píse, Groma, Generation 2.0. Hey, yeah. Já se tu domnám. Jump. Tak vzory asi, vzory by měly, ale málo se asi o nich ví, protože ta společnost, co je dneska postavená,
mi přijde, že nechtějí přijmout tady ty vzdělaný lidi, neukazují je nikde, ukazují jenom ty trestní činy, ale to, co se prostě povede, se málo kde vidí. Já, když si pustím televizi, tak prostě nevidím vzdělaný Romy, protože mně přijde, že nejsou na těch na tom nejvyšším postavení, aby to tam prostě zvládali. Pořád jim to organizuje Čech, prostě pořád ta česká společnost je nad nima a koordinuje to a organizuje prostě všechno, takže nejde to potom vidět, ty vzory nejsou vidět. Martine, jak se vlastně dopadl? Špatně, já jsem byl tam toho pána v tom zaměstnání, jak jsem předtím říkal. Všechno v pohodě a když jsem tam přišel, tak jako se trošku zarazil. A tak normálně jako v podstatě se a tohle se všechno se mnou mluvil. Sledoval. No jasně, sledoval, jako, jak se chovám a tohle z toho, jak se vyjadřuju. Nevím, maturitu jsem mu ukázal všechno. A on jako, že by i tu práci mi dal, ale že by má strach z toho, jak by reagovali jeho zaměstnanci v mý přítomnosti nebo... To je docela povrchní. No je, jako, ale on neřekl, jako, že to vadí přímo jemu, ale že má strach z toho, jak... V dnešní době to je prostě normální věc v tomhle světě a já si myslím, že jako asi se bez toho jo, prostě někdo nechytneš nikde, protože je to takhle všude prostě už a já si myslím, že tohle prostě musíš přetrpět a prostě si fudit za ten svým. No, ale ty jsi, jak ty jsi se dostal, prosím tě, takhle, že jsi... To má náročné. Dá se říct, že jsi už jakoby na vrcholu, ne? Nemáš se špatně, jsi uznávaný právě. Tak mi neříkej, že ty jsi nemá nějaký problémy. Náročná cesta, náročná. A velice depresivní cesta. Protože ti to každý nechce dát a ty si pořád musíš žít za tím svým. A já si myslím, že asi jediná výhra je asi tady trpělivost. A tak je tam dostanu. No a ta není ho vůbec. Musí být. Matě, nemusí. Jestli to chceš, tak musíš. Ještě to už je zase hodin. Martine, já už ale asi budu se pišet, ale přijdu ti, tak prostě si, ať jsi trpělivý, a jdeš si zatím. A hlavně, nezapomeň, že jsi hrom a mě to velice hrdě. Díky. Já ti děkuji za tvůj čas. Super, super to bylo. Děkuju moc. Tak se měj. Taky ahoj. A děkuju. Vy žádáte o jakou pracovní pozici? Na operátora nebo na toho manažera? Já se chtěl zkusit toho manažera teda. Manažera? Můžete tady ukázat váš životopis? By mě zajímal docela. Vidím, že jste chtěla cenit průmyslovou školu, takže velice zajímavé, to bychom potřebovali. Vy umíte ovládat výpočetní techniku? Což je dobré. A jaký mluvíte jazyky? Česky a svým mateřským romsky. Romsky? Romština je váš mateřský jazyk? No. Zajímavé, zajímavé. Víte, my máme příští týden výběrové řízení, tak my bychom se vám ozvali telefonicky. Jo, já vám děkuju a... A na chvíli, no. Pěkná kytra. A vedra. A jde starší, kolik může stát? Hodně pes. Tisícku? Ale není na prodej. Tak je drahá nebo není na prodej? Je drahá a není na prodej. Prostě pro lidi jako si ty, tady není nic na prodej. Jako pro lidi, jako jsem já. No. Protože vy děláte jenom problémy. Nic. A ty mě znáš, který třeba dělám? Neznám, ale znám takový typy. Jaký typy? Jak to se mnou můžete si o sobě myslíš? Takový typy. Vidíš jako černýho a co jako když černý má nějaký problém? A vidím problémy. Ty víš problémy? Money,